příjemné pití. Nejen Francouzi umějí vyrábět výborná šumivá vína. Myslím, že ta naše jsou také skvělá. Ale popravdě jeden Francouz zanechal v českých sektech dost výraznou stopu. Vše začalo v roce 1942 ve sklepech bývalého pivovaru, který si pro výrobu sektů vyhlídla firma Českomoravské sklepy. O první várku sektů se postaral sklepmistr Miloš Jermář a prokurista Josef Chmelař, který už měl s výrobou šumivých vín zkušenosti z Rakouska. V květnu roku 1945 válka končila. Do Starého Plzence dorazila americká armáda a ve sklepích dozrával červený sekt. Jeho první lahve otevřeli místní s Američany právě v den osvobození. Na jejich počest tento sekt pojmenovali Black Widow, stejně jako se jmenovala americká stíhačka. Říká se, že se při oslavách konce války vypily všechny vyrobené láhve. A sektárna brzy po válce připravila i první bílý sekt. Jmenoval se Chateau Radigne podle zříceniny hradu nad Starým Plzencem. Možná ho i znáš, vyrábí se totiž bez přestání dodnes. A co ten Francouz, o kterém jsi mluvil? Louis Gerardo, rodák ze Champagne. Do Čech si přinesl skvělou znalost výroby šumivých vín a dokonce i vlastní druh kvasinek, které se v Bohemia sektu používají dodnes. Zdokonalil postupy při výrobě českých sektů a své zkušenosti předal místní. Splnil si tak svůj životní sen o budování Champagne de Bohème. Tak přeci jen je český sekt tak dobrý i díky Francouzům a jejich vášni pro víno. Možná, že ano, ale skvělá chuť Bohemia sektu určitě nepochází jen z francouzského vlivu. U nás dobrému vínu rozhodně rozumíme. Umíme pracovat s dary přírody. Máme vinice s tou nejlepší révou, fortel, vášeň a touhu po dokonalosti. V našem sektu najdeš práci i duši vinaře. V každé sklence je kus jeho srdce. Tradice výroby šumivých vín ve Starém Plzenci hraje pořád významnou roli. Ne náhodou se výroba šumivých vín považuje za nejvyšší vinařské umění. Zkušený sklepmistr mísí vybraná vína v kyvé tak, aby byl chuťový zážitek co nejlepší. Dnes se v Bohemia sektu vyrábí většina šumivých vín pomocí moderní metody zvané šarmat, kdy sekt leží a zraje v tancích. Vybrané sekty se ale pořád připravují tradiční metodou kvašení v láhvi. A tak vzniká šumivé víno, které nás již více než 70 let provází při oslavách velkých a malých radostí života. Sekt, se kterým rozehráváme společné okamžiky. Sekt, který patří ke všem výjimečným událostem a je dobrým společníkem pro ty, co mají rádi život jako my.